Teď jsme na startu čtyřek s kormidelníkem mužů. Tady jsme měli také svoji posádku, ta se bohužel nedostala do finále. Je to škoda. Nicméně, teď se budeme věnovat finálové jízdě. Je to disciplína v mužích, která už se nejezdí. Máme tady posádku Chorvatska, Běloruska, Itálie, Ukrajiny, Turecka a Srbska. Jasný je dráha číslo 3 a 4, to jsou vítězové rozjížděk nebo semifinálí. Tady máme favority. Jenom jsem chtěl říct, to je disciplína, která byla naposled na olympijských hrách v Barceloně. Potom se z ní stala neolympijská disciplína, posléze se vyškrtla úplně z programu mistrovství světa dospělých a zůstala pouze u juniorské kategorie, ale je to velmi dříve populární disciplína. Já osobně jsem ji měl velmi rád, je to škoda, že už se nejezdí. Tam oproti non-coxu, to znamená oproti čtyřce bez kormidelníka, leží ve špičce kormidelník. Ten závod samozřejmě je delší, protože tam závodníci vezou o 55 kg víc. Nicméně je vhodná pro takové ty, tam to tempo trošičku jiné než na té čtyřce bez, pro takové ty silovější veslaře, ale překvapení tady na tom mistrovství Evropy, to pole bylo obsáhlé, tady dokonce startovalo snad 12 nebo 13, myslím, že 12 nebo 11 čtyřek s kormidelníkem, což je velmi slušné obsazení, takže ta konkurence je veliká. Teď to bylo odstartováno. Je to velmi populární disciplína třeba v Holandsku, kde studenti, podobně jak v Anglii na Oxford Cambridge, závodí na osmách, tak v Holandsku se závodí na čtyřkách s kormidelníkem i v dospělé kategorii právě. Takže ty lodě se stále vyrábí. Bohužel už se nejezdí v těch dospělých. A tady jsme viděli výborný start italské čtyřky bez, čtyřky s právě, pardon, už se mi to plete. Mají náskok po startu zhruba půl lodě. Je to velmi vysoká frekvence, přes 40. První 250 jim po právu patří. Když se podíváme na posádku Chorvatska, tady v té krajní dráze, tak ta jede opravdu mnohem níž. Nicméně také v kontaktu. Italové se snaží tím začátkem urvat co nejvíc. Máme náskok zhruba jedné loďky. Druhé Bělorusko.
čtvrtí jsou Turci, pátí Srbové a šestí Chorvaté, tam už je rozdíl 10 vteřin, to už je hodně na kilometr. Italové stále poodjíždějí, mají to tempo opravdu zmáknuté. Bělorusové druhé místo, Ukrajinci třetí, Italové už mají půl lodě světla náskok na 1250 metrech a pořád ho zvětšují. Tam je rozdíl třídy už. Bělorusi pracují, nicméně Ukrajinci pořád s nima. Tam se ty rozdíly nemění. Italové pořád vysokou frekvencí svým soupeřům odjíždějí, tam je vidět italský strok, včas kolmí veslo. On už zhruba od půlky tempa má ten list připravený na ten zásek, na to zaveslování. Posílá to tam synchronně, všichni kluci pracují stejně, nohy do šláple, včas hozené tělo do zádu a takové dynamické švihové tempo. A vysokou frekvencí jsme na 15 metrech. Náskok půl lodě světla, Bělorusko rozdíl 4,7 a Ukrajina 5,5 vteřin, Turecko ještě 7 vteřin a Chorvatsko se Srbskem, ty už ztrácí přes 10 vteřin, Srbsko dokonce 12, tam už je hotovo. Tady máme záběr na běloruskou posádku, která se pořád přetahuje o to druhé místo s Ukrajinci. Ti pořád pracují, pořád se snaží Bělorusy dojet, teď se jim to daří o něco lépe. Stáli ten jejich náskok, už je to opravdu zanedbatelný rozdíl, nicméně pořád mají co dojíždět, je to 250 metrů do cíle. Italové jasné vedení, kormidelník posádky už se musí hodně ohlížet, aby viděl soupeře, už je normálně periferním okem není schopen zaznamenat, takže jenom na kluky křičí a kouká dopředu. Bělorusové už je neohrozí, Ukrajina pořád šlape do Bělorusů, teď je to v lajně, dokonce si myslím, že už Ukrajina má lehký náskok, uvidíme, jak to bude vypadat po dojezdu. No, Italové je jasné první místo, tady nám to dojíždí do cíle a Bělorusové to s největší pravděpodobností stihnou. Italové je jasný mistři Evropy, vícemistři Bělorusové a třetí místo Ukrajinci. Srbové pátí, Chorvaté šestí, Turci čtvrté místo. Takže mistři Evropy Londi Lapo, Calabrese Leonardo, Balboni Giovanni, Peretti Riccardo, Atassi Francesco. Po zásluze první místo od startu do cíle, rozdíl třídy. Druhé místo Bělorusko, Anton Bahninský, Raman Rossi, Nijela Džeu, Bahdan Chuduk, Aleksandr Beza na kormidelníku a čtvrté místo Doščenko Pavlo, Dimitrij Konstantin, Nohol Oleg, Somov Vladislav a kormidelník Kolbanžin Vitalij. Ukázali nám krásný závod, kdy rozdíl mezi druhým a třetím byl opravdu zanedbatelný. A po této jízdě nás tady v Račicích čeká první ceremoniál pro vítěze, to budou dvojky bez kormidelnic a další závod, který
Nyní sledujeme medailový ceremoniál 4 s kormidelníkem juniorů. Tady nám zvítězila posádka Itálie před Ukrajinou a Běloruskem. Třetí místo a bronzovou medaili získala posádka Ukrajiny. Třetí místo Ukrajina, Doščenko Pavlo, Dmitrej Konstantin, Nohol Oleg a Somol Vladislav s kormidelníkem Kolobiadžinem Vitaliem. Vidíme předsedu Veslařského svazu Dušana Macháčka, že předává medaile. Druhé místo Bělorusko, stříbrná medaile, Bahínský Anton, Rozin Raman, Džeju Ilja, Chuduk Bohdan a na kormidle Benza Aleksandr. Možná, jestli můžeš, tak tady třeba vem jak vystupují z té lodi. Když tady vystoupí, jdu dál. Tak nic. Zlatou medaili a titul Juniorští mistři Evropy a zlatou medaili berou borci z Itálie, mistři Evropy, 4 s kormidelníkem ve složení Londilapo, Calabrese Leonardo, Balboni Giovanni, Peretti Riccardo a Tassia Francesco. To jsou letošní juniorští mistři Evropy. Posléze si poslechneme italskou hymnu. Dámy a pánové, nyní zazní hymna Itálie.